Možná se divíte, proč vypadáme tak, jak vypadáme. Protože jsme se dneska rozhodli vrátit se v čase. Do dob 60. kdy byly vyrobeny tady ty mazlíčci. Velorex je známý také jako hadrák, hadrolet, hadraplán, husoprska, velouš, netopír, splašený trubky, prchající stan, nebo mongomerák. To je hustá, z toho vidět. Tak a dojeli jsme. Tak teď jsme dojeli. Víme, kdo, či to byl tento nápad? Vědcem, nevím, ale byl to debilní nápad, protože jsme se málem zabili s Marťou. Ne, či byl nápad tady to, ono to prý není auto, mi říkal pan, to je prostě velorex, se neříká auto. Hele, já vám to řeknu, já jsem se tady našla, že konstruktéry prchajícího stanu, což je tohle, jsou bráchové Franta a Mojmíry Stránských, kteří ho láskyplně oslovovali Oskar. Což znamená kára na ose. První větroplach byl sestaven roku 1943. Jsou dva druhy velorexů, tříkolovej a čtyřkolovej. Těch tříkolovejch bylo vyrobeno nějakých 15 000 a čtyřkolovejch už jen 1500. No, což znamená, že ty tříkolový prostě byly logicky oblíbenější. Starší kusy jsou prostě oblíbenější. A víte, holky, že velorex se expandoval i do zahraničí. Do Ázie, do Ameriky. Do Austrálie. Všude prostě. Byli jsme slavní. Je, jak my jsme byli slavní. Takže je to klasický tříkolový vozidlo s trubkovým rámem, který je potažený koženkou. Vidíte, koženka kvalitní, modrá. A je to jediný homologovaný vozidlo s plátěnou karosérií na světě. Takový velorex žere 5 litrů na 100 kilometrů, což není moc. A pozor, papá to, jo, benzín smíchaný s olejem, takže něco jako trabanti. Ono tohle není auto, to je mauto, to je něco mezi motorkou a autem. Je chybí tady samozřejmě rádio, jako musíte si zpívat sami, musíte vozit tady zpěvačku. A klimatizaci to nemá. Muzikálovou zpěvačku. Nemá to navigaci třeba, nemá to parkovací systém. Protože to vlastně nemá parkovací systém, my to za socialismu prodávali už za 11 000. Martě, prosím tě, můžeš mi pomoct zavřít? Jo? Někdo tam má skříplou ortézu, nebo tak něco? Ano, ty tam máš skříplou kůži. A ze stehna. Vidíte, klasický volant kulatý, nikoliv hranatý. Blinker, jo, tady máme blinker, jo. Klíček, tím se otáčí, tím se startuje, podle mě. Tady jsou nějaké nepotřebné čudlíky a tady vidíme, že to může jet až 140 km v hodině. Kolik tam máš, mámu? 30! To je dobrý nápad tady před jíždě, vole. Klakson nemáme. My tady nemáme skoro nic, máme to klasické tři pedály, nemám oholené nohy, ale to nevadí, řadící páka a tohle je další páčka, o které nemáme ani tuchy. Tady máme potom mapu, ve které zjistíme, v jakém státě se zrovna nacházíme. A kde jsme teď, Martino? Teď jsme třeba v Česko-Slovensku. A ty jsi starší ročník, ty jsi ještě nezvykla, že jsme rozdělený. Jinak pojďme se podívat, jak je to vlastně bezpečné, ano. Vidíte, že já tady strkám paleček a vy ho vidíte na druhé straně. To znamená, že tady to opravdu není moc silná stěna, jo? V podstatě, kdyby do mě někdo naboural. To je možná nádrž, ta praskne, pojistky se rostou, hned chytne benzín a během 4 minuty po tobě je to, že? Super.
Zeptám se, kolik to jede, maximální rychlost. Podle GPSky jsme dosáhli jednu 120 km rychlosti. Boral jste někdy? Ano, měl jsem jednou nehodu, Velorex nemá problém se převrátit, jo. Není dobrý prostě, aby v tom jezdila jenom jedna smaženka, je dobrý dvě vždycky, jo, protože ono to... Je to, jo, pojďme se to ukázat, ono to je poměrně jednoduchý. Ježiš, no tak počkej. Zůstaň tam, ať se vám tam převrhává. Ne, krávě. Ono to, jo, podívej se. Hele, jo, neblněte. Jo, a už jde, jo. No šlo by to, kdybychom chtěli, že jo, my nechceme, takže... Měl jsem v podstatě, jsem si utrhl ruku v lokti. Oni mi tady v Liberci přišli. Když se to vyrábělo pro invalidy, tak si nepamatuju žádného invalidu, že by se v tom uzdravil. A hlavně nevím o nikom zdravým, že by v tom zdravý zůstal. Jo. Já jsem schopný si to opravit, protože jsem zdravý člověk, ale takový invalida, tomu by se to rozbilo, tak si nemám představu, aby to spravil. Topí to. Zbali jste na to nějakou ženskou už? Jo, říká se taková hláška, chceš-li získat ženu sexem, musíš jezdit velorexem. Tak jsem se vám, holky, rozhodla, že si dáme závod na 50 metrů.